Čau lidi, v tomto videu dokončím tento ledkový reflektor. Je na něm 64 LED diod a mluvil jsem o něj v minulém videu. Ten problém, který nastal, tak byl ten, že jsem dal všech 64 LED diod do série a to je na napájení s síťovým napětím až moc, protože chci použít kapacitní omezení. Zatím jsem to provizorně měl přes 1 kilomový odpor. Je to takový prasácký řešení, protože na odpor hodně topí, takže to má docela malou účinnost a z toho důvodu jsem se rozhodl, že jich dám 2x32 do série a zde je schéma zapojení. Protože LED dioda potřebuje zdroj proudu, tak je nemůžu připojit ty dvě větve přímo na zdroj napětí, ale dám tady dva 100 ohmové rezistory paralelně takto, abych je aspoň částečně oddělil. Tady pak bude vybíjecí odpor, protože jsem se poučil z LED žárovky, která poměrně dlouho svítí po vypnutí, no a tady samozřejmě varistor. Danek má na svých stránkách pod LEDkou žárovkou tady takovouto kalkulačku, a takže já jsem tady zadal úbytek pořád 3,2 a proud tentokrát 40, protože potřebuju dvě paralelní větve, no a vyšla mě kapacita kondenzátoru nějakých 830 nanofaradů a kapacita druhého kondenzátoru 40 mikrofaradů, což je vyhlazovač. Takže ten tam není nutný, to je jenom pro uživatelské zpříjemnění. Napětí na kondenzátoru bude 107 V. Chtěl jsem koupit 110 V varistor, ale ten neměl, jak jsem koupil 130. A odpor 115 ohmů vyšel, takže já tam dám 200 ohmové. Tady jsou součástky, které jsem koupil. Kondenzátor taky neměli tady těch 800 nanofaradů, tak si ho vyrobím. A to tím, že spojím paralelně tady tento 680 nanofaradů s tady tímto 100 nanofaradů. Takže tím získám 780 nanofaradů, což není úplně těch 830, ale to by mělo stačit. A dále tady mám pak asi 5 varistorů na 250 V, ty budou přímo u vstupu. A dva varistory na 130 V, jeden z nich bude paralelně s LED diodama za můstkem. A pak jsem koupil elektrolytický kondenzátor. 1 megový odpory na vybíjení a 100 ohmový odpory, na kterých je dovolená výkonová ztráta už 1 W, takže proto jsou výrazně větší, než jsme zvyklí. A pak ještě samozřejmě 4 můstky, jenom tady tyto můstky si nekupujte, jeden je na 1 A a stojí asi 10 Kč, je fakt malinký, takže to si radši postavte ze 4, jo, tak jak já jsem to udělal v minulém videu.
protože tady toto je celkem jednotvárná práce, to pájení, tak vám tady ukážu, jak jsem si takto zapájel první dvě řady LED diod a pak budu stejným způsobem pokračovat, až než to budu mít hotový. A takže teďka střih a uvidíme se, až to bude hotový.